Ahoj, já vás všichni vítám u dnešního videa. Dneska tady pro vás mám kosmetické novinky a to za měsíc září. No a hned na úvod prozradím, že tady toho strašně moc, takže ať se tady zbytečně nezdržujeme a nemá video půl hodiny, tak se do toho rovnou pustíme. Já mám totiž tak nějak teďka období syslení, abych to vysvětlila a uvedla na pravou míru. To znamená, že nejradši bych skoupila celou drogerii a všechny e-shopy, které existují, a kosmetiku syslila. No a samozřejmě, jelikož byla v Rossmanově akce 50% na dekorativní kosmetiku, tak jsem se to nemohla nechat ujít a udělala tam poměrně velkou tržbu. Primárně jsem si šla teda pro paletku a asi vás nepřekvapí, že to je paletka Revolution by Petra. Já se přiznám, že ze začátku mě ta paletka vůbec nelákala, protože v době, kdy přišla na trh, tak já jsem se moc nemalovala, stíny jsem tam měř nepoužívala, měla jsem tak nějaký jako období útlumu, kdy jsem opravdu používala jenom řasenku, tušku a čau. No jenomže tohleto období přešlo. Naopak se teďka objevilo období, kdy se maluju hodně, pořád a ráda jako tak nějak zkouším různý i barvy. No takže mě tahleta paletka nedala spát, takže když byla za půlku, tak jsem říkala, že si ji teda vezmu. A jsem strašně ráda, že jsem si ji vzala. Já si myslím, že já se znáte všichni. Opravdu široký barevný spektrum. Jak říkám, dřív mě prostě tyhlety barvy nechávaly chladnou, ale teď jsem z nich úplně nadšená. A opravdu hrozně ráda zkouším, už jsem tady zkoušela tu červenou řadu, dneska mám na očích taky, ale dneska v takových trochu přirozenějších tónech. No a ta paletka je fakt naprosto skvělá. Kromě toho, že má opravdu široký barevný spektrum, tak je i poměrně dobře pigmentovaná, i jak matný stíny, tak opravdu i ty třpitivý. A je tam prostě nepřeberný množství kombinací. Můžete to prostě opravdu kombinovat všechno mezi sebou a vytvořit každý den úplně jiný líčení s jednou paletkou. Takže za 170 korun jsem úplně nadšená a opravdu ráda, že tu paletku mám. No, samozřejmě nebyla jediná. Vzala jsem si tam ještě jednu od Revolution. A to tuhletu klasickou Reloaded Iconic 3 je v růžových tónech, já mám tuhle ty barvy hrozně ráda a převažuju tady teda třpitivý stíny, což je pro mě taky důležitější. Já ty matný používám fakt jenom jako základ a jinak většinou doplňuju nějakým třpitivějším. No a vyšla mě na nějakých 70 korun, 75 korun, takže to si myslím, že za ty peníze je úplně super. Potřebovala jsem doplnit i nějaké zásoby, například make-upu, takže jsem si vzala tenhle ten True Match od L'Oréalu. A že tenhle ten make-up v drogérii už prostě hromady let a jako opravdu je to jeden z ikonických make-upů, tak já jsem ho doteďka neměla. Takže jsem se rozhodla, že ho teďka konečně prubnu. No a vzala jsem si na blind, opravdu na slepo, neskoušela jsem ani tester od stíny 1 N Ivory a sedne mi skvěle, takže se teďka na zimu mě bude sedět skvěle, teď jsem ještě trošičku snědší, ale za chvilku budu bílá jak stěna, takže tohle bude naprosto skvělý. A vyšel na nějakých tak asi 150 nebo 170 korun, takže nebylo o čem. Potřebovala jsem doplnit i zásobu korektorů, takže jsem si tam vzala dva. Můj klasiku Liquid Camouflage od Catrice, to vás asi úplně nepřekvapí, to už mám asi 155. balení, zase od stín 005 Light Nature a ten je na zimu pro mě úplně topka, zakryje to úplně všechno, takže ten mám nejradši. No a na zkoušku jsem si vzala hodně opěvovaný teďka momentálně novej od Bourjois a to Always Fabulous. Je to takovýhle malinká kostička, nebo takovýhle malinký. V odstínu Ivory, opět je to světlý, takže mě to skvěle sedí. Jediné, co mě tady u něj vadí, je ta poměrně dost silná parfumace. Je to takový prostě jako hodně sladký a na korektor podle mě nemusí vůbec vonět, takže to je jediné, co mě na něm trošičku vadí. Ale jinak musím říct, že ten korektor je super, už jsem ho zkoušela několikrát. Používám ho jak na kruhy, tak případně na nějaké nedokonalosti, dokáže skrýt nedokonalosti i ty kruhy. Nezalejzá dobrásek a drží na místě celý den, takže tenhle ten korektor jsem ráda, že jsem si vzala, vyšel asi na 110 korun nebo tak nějak, normálně stojí 240 myslím a teďka vyšel na 110, 120, takže tenhle ten kousek jsem taky nemohla v drogerce samozřejmě nechat. Doplnila jsem si zásobu řasenek a sáhla jsem opět po řasenkách Miss Sporty. Minule jsem tady básnila o tej žlutej Superland, no a teďka jsem si vzala už ověřenou růžovou Studio Lash Instant Volume. Tu jsem měla dřív, vím, že je naprosto super, krásně prodlouží řasy. Má umělý kartáček s takovýma zvláštně jako rozházenýma štětinama, že to je tak nějak jako dokola a jsou tam trošku kratší, delší, takže to protáhne fakt jak krátký, tak dlouhý řasy. A tahle ta vím, že mě strašně krásně prodlužovala ty moje krátké štětiny.
No a druhou jsem vzala tu jejich novinku Naturally Perfect. Ta má teda klasický kartáček, nemá umělohmotný a je trošičku zahnutý, i malinko větší na mě. Takže jsem zvědavá, jestli tahle tam mi sedne, ještě jsem ji zatím neskoušela. Ale jako fakt mi sport dělá překvapivě dobrý řasenky a navíc jsou levný, takže doufám, že i tahle mě sedne. Pak jsem si vzala samozřejmě i tušku na oči do zásoby od Dermacolu, 16 hodin Matic Eyeliner, to je moje nejověřenější a nejlepší tuška na oči z drogérie. Mám už asi třetí, čtvrtý balení, vážně se k ní pořád vracím a vždycky, když chtěl někdo nějakou tušku v držící doporučit, tak jsem doporučovala tuhletu, za mě z drogérky rozhodně nejlepší. Je krásně měkká, opravdu sama kreslí, používám ji na horní waterline, kde mě nedře, opravdu ta linka drží. Takže za mě nejpovedenější z drogerky, takže jsem ji tam nemohla nechat. No a vzala jsem si do zásoby ještě dvě tušky na obočí. Jedna z nich je od Maybelline a druhá od Catrice. Oboje to jsou ty mikrotušky. Maybelline se jmenuje Brow Ultra Slim a vzala jsem si ji v odstínu Deep Brown a Catrice se jmenuje Slimmatic Ultra Precise a 040 Cool Brown. Obě jsem si teda brala v těch hnědých tónech, obě mají takhle na konci ten kartáček a z druhé strany tu tenkou tuhu, kterou kreslíte obočí. No a pak takový jako dva nárazový kousky, jeden z nich je Essence My Glow Passion Blush, je to takováhle tvářinka v odstínu, ten tady nevidím, odstín nevidím, měli myslím dva. A já jsem brala takový tmavší, co vypadá spíš jako bronzer, já to plánuju používat jako bronzer, protože je taková tmavší. A vypadá to dobře pigmentovaný, takže to jsem tam nenechala, stálo to vlastně asi nějakých ani ne 50. No a poslední kousek z dekorativky je rtěnka tekutá od Gabriele Salvete a brala jsem ji v odstínu 104 Dolce Vita, což je taková krásná vínová. No a tyhle ty tekuté rtěnky byly hodně doporučovaný, takže jsem říkala, že si jednou vezmu, zkusím a zaujala mě právě tady ta vínová, teďka na podzim ideální. Já opravdu na podzim strašně ráda tahám vínový barvy, takže ta se mi nestratí. No a nezůstalo jenom u dekorativky, je vám to asi úplně jasný. Akci měli i na Evelyn Cosmetics a jejich séra na řasy, tak jsem si tam jedno vzala, vyšlo asi na 85 korun nebo tak nějak. A je to SOS Lash Booster, regenerační sérum na řasy. Já jsem ho zatím teda ještě neskoušela, já se musím zase naběhnout na tu rutinu, že večer mám používat ještě nějaký sérum, protože jako já, jak se to nenaučím, tak to budu opomíjet. Má to takhle klasický řasenkový kartáček, má to teda bílou barvu, no a jsem zvědavá, jestli mi to na ty moje košťátka pomůže, protože řas mám teďka málo, docela mě vypadaly a mám je řídký, tak bych potřebovala zahustit. Pak jsem tam narazila ještě na dvě masky na obličej, vyprodávala se tahleta od Isany Hyaluron a Vitamin C Booster. A je to taková ta maska, kde máte platínko a to sérum zvlášť a sami se to namícháte. Vyprodávali asi za 30 korun, takže jsem si ji vzala na zkoušku taky. No a pak jsem narazila na Stojan, kde měli značku Montaigne Genis, nebo jak se to čte, kde měli takovýhle hezký zvířátkový masky. Měli tam tuhletu s pandou, pak nějakýho tygříka, pejska, kočičku, ne, opravdu strašnou spoustu zvířat. Já jsem neodolala pandě, pandu mám nejradši. A navíc to je v hezké parfumaci kokos a banán, což já úplně miluju, takže jsem říkala, že ji vezmu. Stála mi jsem 70 korun a až doma jsem zjistila, že to mají napsané, že to je dětská pleťová maska. Jo. No, mně to nevadí, protože já mám hrozně úzký a malý obličej, že mě ta dětská určitě bude, to jsem si 100% jistá. Takže jsem vzala tu a jak říkám, asi kolem 70 korun. Pak jsem dala na tip od kamarádky, která měla na Instagramu vyfocenou tuhletu sůlvkou ve vaně, která udělala nádhernou šmoulí barvu. Já jsem zjišťovala, co to je a je to právě tady ta Calm Down od Isany. Je to svůní kokosu a vanilky, zde to vypadá. Tady to, jo, kokos a sladká vanilka. Takže na to se těším a víte, že já svůj do koupele mám ráda a používám. No a poslední věc z Rossmana, kterou jsem vzala kromě pár věcí pro prcka, byla ještě barva na vlasy, protože jsem se rozhodla, že to je potřeba, že potřebuju změnu. Takže jsem říkala, že se po asi dvou nebo třech letech obarvím hlavu.
a vzala jsem tuhletu Casting Cream Gloss v odstínu 503 Mléčná čokoláda. Takže jsem zvědavá, co mi to na hlavě udělá. Možná to zkusím ještě dneska, jsem sama doma, takže čas je, takže možná dobrý toho využít a rovnou tu hlavu obarvit. V DM-ku tentokrát jenom jednu věc, a to tenhle kolorista Hair Makeup. Já si pamatuju, když to přišlo do drogéry, tak jsem ještě byla v práci. Stálo to asi 150 korun. Teďka to v DM-ku vyprodávali za 23 korun, takže jsem říkala, že to na zkoušku vezmu. A když mám takovýto zkušební období a bláznivý období, tak jako až mě to popadne, tak to zkusím. Vzala jsem si odstín Millennial Pink Hair, je to tady teda psaný, že to je pro blondýny, ale mně to přijde, že by to mohlo být vidět pak i na těch hnědých, takže uvidíme, jak tohle to dopadne, jestli jako to bude vidět nebo nebude, snad jo, za 23 korun. Tak a jdeme na PR balíčky, mám jich tady poměrně dost. První, který mě přišel, je od e-shopu Parfémy El Niño, kde jsem si vybírala produkty značky Colistar. Prvně jsem sáhla po takhle obřím, opravdu obřím, ono to je fakt mega velký peelingu tělovým. Je to tuším detoxikační peeling a je s vůní třešňového květu. A já vám ho ukážu takhle, protože on je mastný, takže já to tady nechci moc tahat, ale je opravdu takhle obrovský a jak vidíte, tak tam je opravdu hodně toho oleje. Takže je fajn, že potom se nemusíte už mazat, protože jste krásně nejen vydrhnutý, ale i namazaný. A nádherně to voní po tom třešňovém květu. A hlavně ta velikost, panebože, tohleto je fakt mega peeling, který snad i mě vydrží pěkně dlouho. Kromě toho jsem si tam od Colistar vzala ještě takhle set pleťovej, kde je hyaluronový sérum. Já ho tady najdu hnedka. Tak, takhle hyaluronový sérum a k tomu tam byla ještě maska na obličej, zase maska. Znáte mě a masky. Takže takovýhle duo, vyšlo to i, bylo to i zvýhodněné, vyšlo to nějak levnějc, myslím, že to vyjde jestli na 400 takhle dohromady, což si myslím, že jde. Sérum už jsem začala používat a jsem z něj nadšená, opravdu nadšená, je to zatím úplně super. Já mám teď fakt strašně štěstí, že narážím na samou skvělou pleťovou kosmetiku, takže tohle je opravdu zatím super. No a masku, jak vidíte, mám ještě v celku, tu jsem ještě neskusila, ale strašně se mě líbí, jak je puntíkata. Já se na takovýhle kraviny prostě potrpím. No a kromě toho jsem si tam vybrala ještě dekorativku. Vzala jsem si tuhletu paletku od Bourjois Delice de Powder. Je to rozjasňující paletka. Jsou v ní takhle čtyři kousky, čtyři rozjasňovače, respektive já bych řekla spíš dva rozjasňovače, tvářinka a bronzer. Tvářinku jedinou jsem zatím neskoušela, jinak z toho mám vyzkoušený všechno, dokonce dneska to mám i na ksichtě. Ten bronzer i ten rozjasňovač. Ono to strašně na té kameře vypadá, že se to brutálně leskne, ale já se fakt takhle nelesknu v reálu, jo? To jenom dělá ta kamera. No, každopádně je to celkem fajn, je to hezky pigmentovaný, na obličeji to dobře drží a jedinou nevýhodu, kterou jsem k tomu zatím našla, je to, že to docela práší. Ale stačí to tím pohrabat, otřepat štětec a je vystaráno, takže to není tak hrozný. A opět i tohle to voní docela dost. Bourjois má asi hodně ráda parfumace. No a kromě toho jsem tam vzala z dekorativky ještě jednu věc. A to jsem byla příjemně překvapená, že se na e-shopu nachází a je to značka Styla. Vzala jsem si od nich lip top coat. Zatím myslím jediná věc, která tam teda od Styly je, ale myslím si, že asi snad ne poslední. Tenhle ten top coat je na jakoukoliv vrtěnku a vypadá to jako lesk. Má to takový i aplikátor a v podstatě jsou na tom takový jako, je to nějaký metalický nebo takový trošku i třpitky, tím prostě zvýrazníte asi jakoukoliv vrtěnku. Zatím jsem to neskoušela, přiznám se, že ještě jsem to nestihla a mám to v odstínu Ignite a myslím, že tam těch odstínů mají asi 5 a vypadají všechny fakt jako zajímavě, takže na to se těším a to je na ty moje blbinky teďka ideál. Další novinky, když už jsme u těch rtů, tady mám od značky Alcina. Alcina představila podzimní kolekci opět produktů Narty. Jsou tam 4 rtěnky, já tady mám teda takhle 2. Jedna z nich je odstín 02 a tohle to je odstín 04, pak tam je tuším ještě nějaká fialková a čtvrtý odstín jste do růžová, teď nevím jistě, prostě 4 barvičky. Tak, já mám takovouhle klasickou nude, která je moc hezká, přirozená na rtech a pak takovouhle červenější, červeno-růžovou spíš. Tu jsem zatím na rtech ještě neměla, měla jsem zatím jenom tu nude, ale určitě brzy vyzkouším a dám vám vědět. Zatím, co jsem zkoušela, tak ta rtěnka je krásně krémová.
A celkem na rtech příjemná a překvapivě na to, že je kremová, i docela dlouho mi vydržela, takže to není špatný. Pak představili tuším dva odstíny tady těch tužek Lip Duo, jsou to oboustranné tušky. Tak, já už ji mám jako prase, protože tu už jsem používala. Z jedné strany je to tenký jako konturka, z druhé strany je to taková spíš jumbo tuška. A tu jsem používala už teďka několikrát, na rtech je to příjemný, celkem dobře to vydrží. Není to úplně hydratační, ale zase ani nevysušující. A já teda jako konturky nepoužívám, takže já i tu konturku jsem na rty dávala jako rtinku. A má to celkem zajímavou, jako i tmavou barvu, takovou dohněda, já vám to rovnou i ukážu, když to mám. Dá se to použít i jako ombre efekt, já myslím, že možná s tím to nějak i dělali, ale jako mně se to líbí spíš zvlášť, jak můžete vidět, tak každá je jiná, takže takový opravdu duo. A co mě zaujalo nejvíc, překvapivě, je lesk na rty. Představili tenhle ten lesk na rty Satin Lip Gloss. A já ho mám i dneska, teď už mám teda jako omluvený, jo, ale opravdu je nádherný. Já si ho dám znova, ho mám fakt hrozně ráda. Vypadá přirozeně trošku jakoby na foukne rty, je to takový trošku spíš metalický efekt, který dodá jakoby objem těm rtům. Na rtech je to příjemný, extrémně to nelepí a i docela dobře to drží. A má to teda, ještě vám ukážu, zvláštní kartáček, protože to má takovýhle ten štěteček malinkatej. To bych možná brala takový ten klasický pěnový aplikátor, tím by se to asi aplikovalo líp, ale ani tohle mě nějak nevadí a jak říkám, z toho lesku jsem zatím fakt nadšená. Novinky tady mám i od značky Yves Rocher. Mám tady 4 kousky, 2 pleťový a to Hydra Vegetal gelový krém, hydratační, tady ten, který používám po ránu. Rozhodla jsem se totiž, nebo rozhodla jsem se, spíš moje pleť rozhodla, že je potřeba používat krém už i ráno, protože jsem jí měla ty takovou unavenou, zašedlou samozřejmě prostě tím, že málo spím, že jsem furt umrňou se a není čas dělat to, co bych potřebovala. Tak je ta pleť úplně taková jo. Takže večerní péče nestačila a rozhodla jsem se, že teda opravdu se budu snažit používat krém a sérum hydratační i ráno. Zatím se mi to daří. Takže teďka dávám na ráno tady ten, na den, tenhle ten krém Hydra Vegetal a musím říct, že zatím dobrý. Opravdu má takovou gelovou texturu, je příjemný, rychle se do pleti vsákne, takže pak můžete i hned nanášet make-up, což je naprosto super. Tak zatím s tímhle spokojenost. Pak tady mám ještě tuhle tu masku na obličej, Sebo Pure Vegetal, je to maska, čistící maska s aktivním uhlím na 5 minut a poté opláchnout. Zatím jsem teda ještě neskoušela, přiznám se, že jsem to ještě teďka nějak nestihla, ale možná bych si ji mohla dát dneska, když jsem teda doma sama. Že jo. Pak mě přišel tenhle ten jejich koncentrovaný sprchový gel. Sprchový gely i Froše jsou naprosto bombastický, já je miluju. Hlavně teda zatím jsem měla jenom ty klasické velikosti, ale prostě mají nádherný vůně, fakt jako dlouho vydržej voně, ta všechno. Tady tu menší balení, ten koncentrovaný jsem ještě neměla, je to v podstatě to samé, co ten velký, ale prostě jeho potřeba míň, je to víc koncentrovaný a díl to má vydržet. Jak říkám, zatím jsem to neskoušela, ale možná už si ho vezmu do vany. Ježiš, a ten krásně voní. Je to tuším vůně lotosu a lotosový květ a šalvy. A opravdu hezky to voní. Oni mají těch vůní tolik, fakt tolik a v takových různých hezkých variacích, že si prostě podle mě vybere úplně každý. No a poslední věc, ze které mám ohromnou radost, je tenhle ten anti-pollution ocet. Nevím, anti-pollution, prostě to tady je tak psaný. Ochranný vlasový ocet z agáve. Já vím, že hodně oblíbený je ten malinový ocet, ten jsem zatím neskoušela, já jsem celkově od nich chtěla ten ocet vyzkoušet, měla jsem na seznam hrozně dlouho, takže jsem ráda, že tady mám tenhle ten z agáve, protože ten z agáve opravdu nádherně voní. Já věřím, že on je ten malinový, ale tohle to fakt voní úplně luxusně. Zatím jsem to taky neskoušela, dneska možná zítra to vidím, zítra na pozici, až budu mít hlavu, tak určitě přijde na řadu. Teďka tam dodělávám nějaký kondicionér, takže hned jak to dodělám, tak se pustím do toho octu. Další produkty, které bych vám strašně ráda představila, jsou výrobky od značky Smysly. Je to česká kosmetika a opravdu se jedná o naprosto krásnou designovku. Smysly teďka nově otevřelo svůj butik v obchodním domě Maj, takže když tak, jestli se z Prahy tam zkusíte podívat a je tam tato jejich kosmetika, více jak 25 výrobků tam psali, že mají, takže si tam vybere opravdu každý, zejména pletivá kosmetika.
A ta kosmetika je fakt úplně mega designovka. Já prostě, když to vidím, jsem z toho úplně hotová. Má to vždycky takhle obal, v něm teda takhle, jak už jsem ukazovala, mám tady tuhle tu lahvičku a tohle je revitalizační micelární voda. Tohle není jenom vyloženě micelárka na odličení, ale slouží to i jako k tonizaci pleti, k čištění pleti a tak dále, že to prostě jakoby v podstatě je na, jsou všechny ty kroky čištění. Takže už se těším, až to vyzkouším. A ty obaly, panebože, to jsou fakt tak nádherný obaly. Já jsem z nich úplně hotová. Snažíš se co nejvíc využít zbytkovýho materiálu, všechno, co jde z plastu nahradit právě dřevem nebo takhle sklem, což se jim daří. A jak říkám, to je to prostě nádhera, jsou to fakt designové kousky. Kromě toho, kromě té micelární vody, tady mám ještě hedvábný hydratační krém a intenzivní oční péče. Oční péče se u mě prostě nestratí, jak jsem říkala, teďka musím o svůj ksicht pečovat obzvlášť, protože vypadá hrozně tak, že krém vypadá takhle. A zatímco jsem zkoušela asi jednou jenom nebo dvakrát, tak jako vypadá to hodně dobře. A hydratační krém jsem zkoušela zatím jenom jako jednou na obličej a hlavně na ruku. Ten teda nádherně voní. To je fakt úplně úžasná vůně. Rychle se vstřebával a myslím si, že jako to nesklame. Fakt tomu věřím, protože tahle značka vypadá nádherně a pokud máte cestu fakt v Praze kolem toho obchodního domu, tak se skočte podívat, protože i ten butik je úplně nádherný. Nese se fakt jako v takových přírodních designech a ty produkty, to vidíte, jak vypadají produkty, tak vypadá i prodejna, takže fakt nádhera. Tak a poslední kousky, které tu mám, jsou od značky Rior. Přišel mě balíček zrovna před pár dny. Našla jsem tam teda takhle spoustu vzorečků a kromě nich i jejich podzimní novinky. Rior taky nezahálí a hází teďka jednu novinku za druhou. Co mě hodně zaujalo, je konopný sprchový olej. Což teda sprchový olej jsem neměla hodně dlouho, takže na to se fakt těším. A co jsem zatím čichala, tak i nádherně luxusně voní. Ježiš, to fakt voní krásně, žádný konopí, jako když někdo hulí, ale je opravdu krásná taková jemná vůně, takže na to se fakt těším. Potom představili bylinné tělové máslo Herbal Spa, takovýhle hezký kovový dóze. To voní hodně bylinkově, hodně přírodně, má být extra výživný a jestli se mi to jo, povede otevřít, tak vám ho i ukážu, vypadá to teda jako takhle, opravdu to vypadá na hodně hutný krém. Takže na to se těším, víte, že já různý ty krémy, tělový másla a tak dále mám ráda, takže to vypadá taky suprově. No a poslední kousek, tady mám Rior Everyday lehký ochranný krém s rostlinnými extrakty. Podle popisku by měl zmatňovat a dodat pleti hedvábný efekt. Je to takhle teda krásně černý balení, to vidím u Rioru teda poprvé, ale vypadá to hezky. A má to takhle pumpičku. A ten jsem zatím teda ještě ani neskoušela, to teďka tady bude premiéra, jestli se mi to podaří vypumpovat, jo. Tak, taky docela hezky bylinkově voní a je opravdu takový, jo, že se fakt ztratí velmi rychle vstřeba. Takže tadyhle ten krém vypadá taky zajímavě a budu ho asi tak nějak různě střídat s těma, co tady mám teďka, těma dalšíma. Tak, a je to všechno. Já si myslím, že toho není úplně málo a ono hlavně mám ještě další asi 2 nebo 3 balíčky na cestě. Takže ty si ukážeme zase příště. Dejte mě dolů do komentářů, určitě vědět, jestli s něčím z tohohle máte zkušenosti, jestli vás něco zaujalo, na co se těšíte na recenzi, nebo co by vás zajímalo přednostně. No a jestli jste odolali slevě v Rossmanovi, ty 50%, já si myslím, že asi spousta z vás ne, pokud jste kosmetický nadšenci. No a budu se na vás teda těšit někdy příště. Takže se mějte krásně, užívejte si podzimu a zatím čau.